do těch online podnikání MioWeb, nebo jestli to zvládne, i když je úplná blondýna, technický antitalent, jenom ve WordPressu? Tak, jako blondýna a technický antitalent bych doporučil MioWeb. Protože jednoduše ten WordPress je náročnější a nebo ještě samotný WordPress v pohodě, ale doplňování různých jakoby technických vychytávek a provázanosti různých pluginů a dalších věcí, to už úplně není vlastně něco, po čem by se asi toužila a čem by se chtěla trávit svůj čas. Takže z tohohle hlediska bych ten MioWeb doporučil. On mnohdy čas a energie je mnohem hodnotnější než jako těch pár tisíc investovaných do něčeho, co mi ten čas a energie ušetří. Za mě určitě. Teďka mám ve skupině zajímavou diskuzi, proběhla v Deníku úspěchu a teďka je ve veřejné skupině. Takže tam se můžete podívat, jak jsou vyčíslené náklady, kolik jsou náklady na FAPy, smart emailing podle počtu kontaktů a prodaných věcí na platformě Smart Sellingu, tak i u Dana Nitry v Simple Shopu. A kde jsou ty částky, kde se to začíná lámat? Takže tam si uvědomte, jestli to chcete zkusit a co je pro vás výhodnější, byť za cenu nějakou ořezanější a budete si muset vystačit s tím, co taková platforma, třeba ten Simple Shop nabízí, což může být pro začátek dobrá hodnota. A nebo jestli chcete jít do toho s tím, že ty tři měsíce věnujete tomu, že to prostě rozjedete a během těch tří měsíců si vám to na to vydělá. Protože, co si budeme povídat, částka to není malá, ale když začnu nad tím přemýšlet, že to je procento v těch nákladech, tak se mi to pořád vyplatí, protože tam můžu použít všechny ty vychytávky. Můžu tam použít i časově omezené akce, kampaně a další věci, které vedou toho klienta co nejkratší cestou k té akci. Takže za mě Smart Selling. Já jsem u něj skončil, tím začínal jinde a někomu, kdo to dělá poprvé a fakt se v tom nechce rejpat, nebo si platit někoho, kdo se mu v tom bude rejpat, tak je tohleto rozhodně skvělá cesta. Mm-hmm. Amelie se nás ptá, co třeba Webnode. S Webnodem to je zajímavý, je to v podstatě víceméně zjednodušený web, který se hodí tak pro osobní blog, když chci něco mít tak říkaně zdarma a za co nejmenší cenu. Obrovský problémy jsou, když chcete migrovat někam jinam z Webnodu. V podstatě ten web je tam mrtvý a všechno, co jste na něm za ty roky vytvořili, tak tam zůstane ležet. Ve chvíli, kdy řeknete jdu pryč, tak jste tomu vykopali hrob, protože neexistuje možnost, jak to vyexportovat. Můžu si ten web stáhnout klasicky k sobě na počítač, ale mám mrtvý web u sebe na počítači. Můžu si z toho ty textové informace, třeba blogové články, vykopírovat do Wordu a to je všechno. Rozhodně na Webnode bych obchodní web nestavil. Já taky jednoznačně ne. Je to jedna z platform, který výrazně nedoporučuji, právě kvůli tomu, jak vypadá na první pohled jednoduše a jako super, ale neobsahuje ty pokročilejší marketingové funkce a velmi brzo, co se týče online podnikání, tam narazí člověk vlastně na nepřekonatelný technický bariéry, kdy dál už za to jít nemůže. Kdy to nijak nerozšíří, nijak ty funkce nedoplní a vlastně velmi brzo ten web je nedostačující a je obrovský problém s nějakým přenosem, jinam s doplněním funkcí a tak dále. Tak, pak tu máme ještě dotaz od Kristýny, jestli je pro rozsáhlý web lepší WordPress nebo Joomla, výhody, nevýhody. Jde o to, co to je rozsáhlý web. Protože si musíte uvědomit jednu věc, že na té vaší doméně může běžet víc služeb na poddoménách, takže třeba můžete na tom MioWebu udělat jenom vyloženě ty obchodní marketingové stránky a pak další část svého rozsáhlého webu, třeba
já nevím, databázy kontaktů nebo nějaký celý aplikace můžou běžet na poddoménách, takže za mě tady nevidím nějaký velký limity. Kristýna píše, e-booky, videa, členská sekce, automatizovaný prodej. Platforma Smart Selling, pokud se s tím nechceš drbat, a pokud se s tím chceš drbat, tak v podstatě v čemkoliv, v čem najdeš patřičný pluginy. Ať už je to ten WordPress, ať už je to Joomla, která má taky pluginy, ale zase, budeš hledat pluginy pro fakturaci. Budeš hledat pluginy pro platební brány. Platební brány platný v Česku. S příchodem evropské směrnice o nařízení na ochranu osobních údajů bude řešit i to, jestli ta služba je lokalizovaná v Evropské unii a pokud ne, budeš mít problémy. Takže další věci návazný, jak moc se tomu chceš věnovat, zvážit si, za kolik si prodávat, udělat si svůj business plán a započítat tam tu cenu za tu platformu Smart Selling, případně Simple Shop. Dneska jinou cestu u nás jako nevidím. Někoho, kdo se mu o to postará. Ve chvíli, kdy máte někoho, kdo se vám o to postará, můžete si nechat udělat web na prodejní platformě pro e-booky, na WordPressu, není problém. Fakturaci zvládají, jsou pluginy dostupné, takže vás to v celku vyjde třeba na nějakých 7 tisíc za počáteční investice, ale pak cokoliv se vám tam na tom pokazí, tak potřebujete platit někoho, kdo se vám o to postará. A to pokazí znamená třeba i nová aktualizace WordPressu, který teďka vychází během 14 dnů, jak se aktivizuje postupně WordPress, už dneska má automatickou aktualizaci, takže zase musíte věnovat svůj čas kontrole toho webu, jestli vám všechno funguje. A vyplatí se mi věnovat svůj čas třeba na začátku té pravidelné kontrole a těm úpravám, nebo se budu věnovat tomu tvoření a prodeji. To si musí zvážit každý sám. A je to strašně důležitý. Asi každý se to musí zvážit, ale já jsem obrovský fanda toho a vlastně je to můj přístup k podnikání. Soustředit se na ty opravdu klíčové věci, to znamená produkty a prodej. A zbytek jako maximálně zefektivnit a ideálně co nejméně řešit. Pokud bych měl volit Joomla nebo WordPress, volím jednoznačně WordPress, o takových věcích jako webnout bych úplně minul a tady Justýna Daniela píšou, že webnout taky nedoporučujou. A ideální případ prostě ten MyoWeb, respektive celá platforma Smart Sellingu, pokud to myslíte s podnikáním na internetu vážně a nechcete se zdržovat technickýma problémama nebo nastavováníma víc, než je nezbytně nutný. A propojování, protože Amelie nám píše, že si naprogramovala nové web stránky a poprosila pár přátel, aby to porovnali s ukázkou webnodu. Řekli, že vzlet je lepší než na webnodu, ovšem do těch stránek, které jsem si postavila od zdrojového kódu, tam může vložit cokoliv. I přesto doporučujeme MyoWeb. OK, tak ve chvíli, kdy jsi schopná si naprogramovat stránky, jsou responzivní, fungují i na mobilech, fungují na tabletech. Protože co si musíme uvědomit, že dneska statický web nemá cenu, protože 80% provozu jde z mobilních zařízení. Další věci jsou propojování, to znamená, nějak potřebuješ propojit svůj web, jakkoliv nakódovaný, se sběrem e-mailů, s automatizací, s fakturací. A taky ta fakturace, například to, co je v MyoWebu unikátní, je to, že ta fakturace po zaplacení nám přidělí přístup tomu člověku v členské sekci. Jo? Takže pokud tohle to máš zpracovaný, anebo jste si schopni to nakódovat, pak si udělejte web, v čem chcete. Není s tím problém. Pak je ještě otázka zase toho času a té energie. Já bych se taky byl schopný, já myslím si, že ty mělo taky, vlastně připravovat weby na čistém WordPressu, obejít si to, sestavit si to z různých pluginů a možná si dokonce i nakódovat ten vzhled a vlastně si udělat svoji WordPressovou šablonu. Ale v momentě, kdybych každou prodejní stránku, každou vstupní stránku, každou stránku, kterých já nevím, kolik jich máme vlastně v MyoWebu, měl vytvářet sám, tak bych se z toho asi zbláznil. Když se kouknu do členský, tady do administrace, kolik je vlastně jednotlivých stránek
webu Placen za svou existenci. A netka vám to řeknu, já netuším, kolik jich je, ale rozhodně vím, že bych nechtěl všechno jakoby vytvářet v kódu všechny ty stránky. Já jsem začínal se statickýma webama, pak s WordPressem, Jomlou a na svém blogu mám napsáno, že už fakt se s tím nechci drbat. Protože co web, to unikát. Pokaždé se to na tom vykazilo něco jiného. Nějaký autor vydal nějakou platformu, takže mě stálo spoustu času de facto servis takovejhle webu dělat. A to je něco, co já jsem přestal mi v tom být dobře. Abych byl nějaký servisák na něco, co už v tom necítím tu hodnotu. Ve chvíli, kdy tady je platforma, která je propojená, tak já svůj čas a energii věnuju tomu, že toho člověka naučím s tou platformou dělat a vytvoříme na tom funkční zařízení věc a de facto tím, že on si za ní platí a má k tomu hotovou podporu, má k tomu manuály v češtině, má k tomu spoustu videí. To, co neví, tak na osobní konzultaci já mu k tomu dopovím. Takže ten člověk je schopný sám si vytvářet další a další prodejní stránky, nehledě na to, že když je třeba v klubu, tak tam má i ty návody klubový přímo problémy. Proto my se primárně soustředujeme na tu nejjednodušší možnou cestu, která je z našeho úhlu pohledu sice nemožná ta nejlevnější, ale v konečném důsledku, myslím v malém, je to pro mě drahé, myslím ve velkém, tak s tím nemám problém.